nejdůležitější, vždycky si řeknu, a když to nezvládám, tak si prostě vždycky řeknu, že na mě záleží prostě dalších 80 životů. Takže to je pro mě asi úplně nejdůležitější. A i když mám nějaký prostě ty stavy, že už nemůžu, jsem tady po kolena v blátě a prostě večer jdu ze dřina z práce, teď sem nemůžu dojet, protože cesta je prostě neprůjezdná šivo! Ty pako! Známa ho zachránila od jednoho pána, co nebyl úplně duševně v pořádku, tak si myslel, no, prostě byl zavřený dlouho v takový šopě ještě s dalšíma koňma a nedostávalo se mu vůbec žádný péče, tady měl nějaký odevřený loket, tady má ještě doteďka má takový, teď to není vidět, protože má zimní chlupy a špinavý, ale tady má takový boláky, to měl vlastně u toho, jak byl uvázaný na řetězu, byl strašně hubený, ale strašně, že fakt asi půl roku se dával jenom dohromady, aby ho mohli uspat a vykastrovat a doktor si furt nebyl jistý, jestli to zvládne nebo to nezvládne. No, veď. Není to úplně hodný koníček pro začátečníka, že bych k němu mohla každýho pustit a třeba některé ošetřování, když si třeba něco udělá nebo když přijede doktorka, kovař a tak, tak je to někdy zážitek hluboký s ním. Pojď, Bunny. Veď? Pojď. No a takhle mě vždycky paličák. Pojď. Pojď, Bunny. Pojď. No, pojď. Tak, hodně. No, to je další můj oblíbenec, ale před ostatníma. To je šivíček, vy? Šivíčku. Vlastně tím, že jsem od pondělí do pátku v práci a všechny tady takové činnosti, jako sbírání hoven a všechny takové jakoby nějaký opravy a tak to všechno nechávám na víkend a v týdnu vlastně po práci akorát krmím, vždycky akorát pohladím a lítám po veterinách, takže je už fakt jakoby další krávy. No to by se muselo něco nějak šivo přestaň. To by se muselo něco nějak razantně změnit a dokoupit nějaký pozemky nebo nevím. Nejtěžší tady na té práci je ty odchody těch zvířat, že odchází. A ne, že by to bylo úplně jednoduchý. Mě to taky občas jako sebere víc a občas míň, ale já si myslím, že když jako mají fakt, člověk pro ně udělá maximum, mají ten šťastný, spokojený život a pak prostě nějak odejdou, aby to bylo co nejvíc teda bez bolesti a bez utrpení, tak, že to není až tak hrozný, jako že pro mě třeba na tom nejhorší vědomí toho, kolik zvířat všude na světě trpí a nikdo jim prostě nepomůže, nikdo jim nemůže pomoct a prostě tolik zvířat, kterým se nedostane ani to, aby se mohli proběhnout nebo roztáhnout křídla, zahrabat v písku, vypopelit se prostě, nebo obliznout svoje vlastní dítě prostě, který porodili tolik zvířat, si ani takovouhle jednu věc prostě nedokáže dopřát, tak vědomí tady toho, že to vím prostě a že to vidím, když někde jedu a vidím nějaký na dálnici, vidím prostě plný kamion malých miminek, malých telátek prostě, jak je vezou zabít a já prostě s tím nemůžu vůbec nic udělat, tak to je prostě pro mě daleko horší, než to, že někdo tady prožil nějaký spokojený život, ať už delší nebo kratší, a pak to tady opustil. No, jako, samozřejmě, že mě chybí, ale myslím si, že to spíš jakoby o mě a o mých pocitech, že mě chybí, ale není to tak hrozný, jako to, že spoustě jako miliony, miliardy těch zvířat jsou furt, který prostě nemají možnost svých základních životních práv. No. Boží daru. Tohle je turecký gang. My jsou zachráněný vlastně z nelegálních jatek, co tady byli o kousek dál. Ještě aj s těma dvěma běžovýma psama, co tu běje tam s Pašou a ze Sendinkou. A oni jsou, to jsou hrozný potvory. To jsou nejvyčuranější zvířata na farmě. Kozy musí člověk buď milovat, anebo nenávidět. Takže to je takový zlo prostě malý. Oni jsou trochu jako kočky, bych je tak jako přirovnala. Flíček prostě nechodí, no. Flíčku, pojď. Pojď, šup, vyskoč, tak, šikulka, tak, hodná. Taky dám vždycky ručník pod břicho a jdem. A
vždycky kousek jdem a předtím chodila víc, no, teďka už se jí tolik nechce a ona si od toho sena teďka nebude chtít jít. Hodně lidí si myslí, že jsou ty kozy úplně hloupí, ale oni jsou právě naopak, jsou hrozně vyčurané, jsou strašně chytrý a vždycky jsou minimálně o dva kroky napřed, ale to minimálně, to možná i o víc. To mě na nich fascinuje, jak mě vždycky dokážou se vším přečurat. Já jsem jednou šla přes pastviny se psama a tam leželi malý telátka v rohu, oni si to tak rozdělují, ty krávy, to je nádherný to pozorovat. Oni si vždycky řeknou, dneska hlídáš ty jsi chůva a má vždycky jedna nebo dvě krávy mají na starosti všechny ty telátka a ostatní si tam prostě chodí nějak spolu, mají nějaký tyhle. Fakt tak fungují úplně sociálně a úplně vidíš, třeba když se tady 3-4 měsíce paso, furt to jedno a to stejné stádo, tak úplně vidíš, že ta je z nejlepší kamoška s tou, ta je nejvíc oblíbená u toho býka prostě. Fakt, že vidíš, že mají prostě tak, jak lidi. Mají ty sociální návyky, no. Já jsem takhle vlastně drtivou většinu svého života spokojená, ale tak občas to na člověka dolehle. Hlavně to bláto, to mě vždycky úplně vyčerpá. Tak si vlastně uvědomím to, že oni jsou tedy vlastně jenom díky tomu, takže s tím zase takový problém potom nemám, když si to uvědomím. Sandy, Manu, pojďte! Pojď! Sandy! No pojď, Adne! Od pondělí do pátku vlastně chodím normálně do zaměstnání, normálně na plný úvazek teďka. Takže většinou tak nějak vstanu ráno, co nejdřív se dokážu vyhrávat z postele, taky samozřejmě záleží na tom, co jsem dělala v noci, protože většinou buď třeba psi třeba celou noc čekají, nebo teďka kojím to jehňátko, takže úplně třeba brzo ráno nevstávám, ale prostě tak, abych všechno nějak stihla a no a tak nějak všechny zkontroluji, jestli jsou všichni v pořádku, když potřebuju dopustit vodu, tak dopustím vodu, vydělám, když je hezký počasí, tak vydělám tu kozu, toho flíčka ven, no. Nevím, nakrmím většinou prsata, dám kuřatu, nebo slepici, kuřeti a krocenovi jest a většinou se tak nějak nachystám a jdu do práce, když jsou všichni v pořádku. Tak, jedem. Jedeš. Jmenuje se Sara Svatý, říkáme jí Sárinka. Vlastně teďka měla 2 týdny. A narodila se právě tady v Březovkách a maminka ji odvrhla hnedka po narození. Takže musí být takhle dokrmovaná, tak jsem řekla, že si ji teda ještě vezmu, když už další zvířata neberu. Tak. Maso třeba nejím asi od nějakých 15, takže nějakých 17 let a v té době jakoby to bylo všechno úplně jinak, jako potkat vůbec někoho, kdo je vegetarián, kdo nejí maso. Abych se necítila úplně jako mimozemšťan, tak asi nebylo to tak úplně snadný jako dneska. Takže asi nějaký pokrok jakoby k tomu potom vlastně je. No. Dneska jakoby ten veganský boom tak jako asi trochu zažíváme, ale zároveň si myslím, že zvířata pořád jako na celém světě umírají. Je tady spousta odvětví, v kterých se zneužívají, já nevím, no, já tím, že vlastně mám tady tu farmu a pořád vím o tolika zvířatech, který prostě, a kdybych měla možnost, tak nemůžu, nebo a kdybych měla místo, tak nemám možnost zachránit prostě, tak nevím, no, jako, asi se to lepší, ale mně to přijde málo pořád. A tady přímo na farmě bych řekla, že kolem 70 zvířat je určitě, takže už je to takový, jak už je fakt dost na hraně, no. Fenixek, pojď sem. Fenixek je brojlerový kuře a on utekl vlastně z kamionu, když nakládali kuřata, aby je odvezli na jatka. Tak on utekl a zůstal, schoval se u brány do křoví, kde ho našla jedna holka, co zachraňuje kočky. Zrovna v dnešní době si myslím, že rozhodně máme na výběr a zrovna ještě v našich krajinách, že jako nemusíme zabíjet takovýhle inteligentní milující bytosti prostě, který cítějí vlastně lásku a emoce a všecko to ostatní, co prožívají a je lidi. Je tady tolik jiných možností rostlinných, který můžeme jíst, že nechápu, že ještě v dnešní době vůbec někdo zabíjí krávy. Jako, nerozumím tomu, no. Bonis, běž! Sendino!
Sandy, pojď ke mně hodna, pojď. Sandy. A fakt je vidět, že se mají rádi ty zvířata, že někdo říká, že oni to neřeší, že nevíjou, že mají jako, že to je její syn a tak, ale já to pozoruju i u těch koz, že vlastně ty třeba ty turky, tak ona má tu dceru. Sandy, no pojď sem, ty potvoro. Ona má tu dceru s tím synem pořád u sebe. Vlastně oni už jsou dospělí, mají 2 roky a pořád jsou spolu, jakože tvoří nějaký skupinky a zrovna jakoby ty rodiny a sleduju to i na další takový kozí rodince, co tam je a zároveň s nima přijel teda i jejich tatínek a v životě jsem neviděla jakoby v té zvířecí říši tak skvělýho tátu. On se od nich prostě nehnul, od malička prostě, furt byl s nima a teďka do teďka. Oni třeba se někde vzdálejí, on na ně mečí a přitom už mají tady rok mají ty kuzlata a on pořád je hlídá, pořád jsou spolu. Já jsem už od malička vlastně chtěla zachraňovat zvířata a tak jsem nějak furt tahala domů různý psy a kočky a ježky a všechno možné prostě, co se dalo. A jsem vlastně nějakou dobu pracovala jako ošetřovatelka koní, že jsem prostě házela hnoje, vodila jsem koně do výběhu, krmila. Prostě všechno možné, takže jsem asi víc věděla, jako do čeho jdu, ale jako samozřejmě, dokud člověk nemá doma 80 a nemá na krku k práci každý den, tak úplně neví, do čeho jde. To se na to se úplně nikdy nedá jakoby připravit. Sandy, no nech ho! Sandy, a dostaneš bobkem do hlavy, mazej! Třeba když jsem zrovna přicházela z vegetarianství na veganství, tak jsem pracovala u koní v Brně, kde jsem denně vozila nějakých, hodně koleček, asi 16 boxů a tam se to dělalo fakt dopodrobna. Ještě jsem přihazovala vždycky celou vlečku a naopak jsem jakoby na sobě pocítila, že když jsem jakoby přišla na to veganství, že jsem jako méně unavená a že všechno tak nějak rychleji regeneruju. Fakt, že to jakoby nejsou jenom takový jako řeči. To bude na několik ptačích hnízd. Mě na koních nejvíc fascinuje to, jak vás donutějí být v tom přítomném okamžiku. Že když já jsem tady furt na té farmě taková rozlítaná, člověk něco dělá, u toho musí myslet dalších 10 kroků prostě dopředu, co bude dělat, co musí zařídit, vyřídit a tak. A s těma koňma to právě vůbec nefunguje. Člověk musí být prostě teď a tady s tím koněm, ať už fyzicky nebo psychicky, protože to prostě jinak nefunguje. No. Oni tě donutí právě takhle být v pohodě. To se mě právě líbí, když jsou úplně nějak psychicky úplně na dně nebo nějaká sebraná něco se děje, tak je vezmu do lesa, jdu s nima do lesa a to mě vždycky úplně vyčistí hlavu. Hanziku! No a Hanzíka se koupili do bytu, někde do 5. patra, jakože mini prasátko. A ještě ho nekrmili, on jedl takovou jednu kočičí misku prostě denně. Mi se to úplně šlo porazit. Tak ho schválně ještě nekrmili, aby prostě nevyrost. Takže když ho přivezli, tak měl 7 kilo, byl takhle velký, ale měl už úplně dospělý obličej. A byl úplně hubený a nervózní, že jako nedostával najest. Tak jsem mu, pojď chudáčku. Samozřejmě jako člověk je nemůže krmit jako úplně neomezeně, protože oni by jedli, dokud by nepraskli a potom by to ty nožičky, hlavně u těch velkých prasátek, by to ty nožičky a srdíčko nezvládlo. Ale třeba ovozel nebo trávu nebo tak to můžou jako, to můžou úplně v podstatě neomezeně. A potom takový ty granulky a ty obiloviny, tak s tím musí člověk trochu opatrně, no. Pigoušku. A to je náš pigoušek. Pojď pigoušku. Hanziku, neboj. No, pigoušek je tady trošku. Jo. Tak, pigoušek je tady trochu šéfová. Pojď, Hanzi. Každý má jako tendenci ukazovat prstem na velkochovy, že velkochovy to je špatně. My to máme z domácího chovu a myslí si asi logicky, že jako z domácího musí být dobře. A přitom my kolikrát jsme zachraňovali zvířata prostě od soukromníků, od jednotlivců a byli v takových podmínkách, že jako je to úplně srovnatelné, je to úplně to stejné. Takže takový to, jak nikdo vlastně nejí to maso z velkochovu a každý má takový to domácí, tak to je prostě hrozná blbost. No, jako.
drtivá většina těch zvířat, co jíme, tak jsou děti, no. To je pravda, no. Kuřátka, selátka, to jsou vlastně všecko mimina, no. A když si vezmeš, že prasata vlastně dospívají až v 5 letech, jako tak, a pohlavně dospělí už jsou třeba v půl roce, takže to je jako masakr, no. Je to hrozný. Oni si myslejí lidi často, že, a ještě v dnešní době si to pořád myslejí, že z masa je síla, že musí sněst tady, nevím, kus jeho zadku nebo jeho břicha, jeho nohy, aby měl prostě sílu a svaly. A přitom se podívejte na to zvíře, jak je veliký prostě, a on taky žere jenom trávu a obilí prostě. Takže nemyslím si, že by v tom, no myslím si, že ty lidi prostě, je to zlozvyk, no. Je to zlozvyk a špatný návyk. Když se trefím. Štěstí, jsem tam byla jenom rok na té veterině, takže jsem těch praxí neabsolvovala až tolik. Pak jsem vlastně šla na ty koně a tam jsem zažila jako takový hrůzy, jenom co se děje kolem těch koní, že jsem se vracela z těch praxí domů s brekem prostě a říkala jsem, že tam už nikdy v životě prostě nechci jít, že to hnus a že to je katastrofa, a jsme tam nechodili na tu praxi, jsme chodili za školu radši. No pamatuju si pořád ten hřev těch malých selátek, když jsme je kastrovali. Když jsme je drželi a zaživa se vlastně kastrovali, mali prostě pár denní selátka, tak si doteďka pamatuju, jak strašně křičeli. A vlastně, no i to nebyli, oni jsou malí, oni to nevnímají, prostě neřeš, ne? A tak to si pamatuju doteďka, no. A ten strašný smrad. My jsme vždycky chodili prostě z té praxe a oni nás nechtěli ani pouštět na inter, jak jsme byli načuchli. A oni v těch výkalech, přitom ty prasata nejsou jako nějaký špinavý, smradlavý zvířata. Lidi si myslí, že prasata smrdějí. To jsou snad jediný zvířata, který nemají žádný svůj specifický pach. Jako. Oni vůbec nijak nesmrdějí. Oni jako normálně přirozeně si do hoven prostě nelehnou. Pekinka ta si lehne pěkně do čistého, do slámičky, Arnoš taky zavrtaj se. Arnoš je třeba hrozně čistotnej, ten chodí prostě kadit jenom na jedno místo ve výběhu a tam vůbec jako. A když jim dám třeba kousek vedle prostě od bobku, tak jim dám jídlo, tak oni jako, oni to nechcou jíst prostě, takže oni vůbec nejsou taky špinavý zvířata, smradlavý. To právě ten prasečák, který je v tom drží, a krávy taky, že? Taky drží tam prostě ve sračkách, ve hnoji, a přitom jako oni si chcou lehnout prostě do čistého, do suchého, ale jako nelehnou si do sraček, prostě, že jako by se v tom rádi válili. Rádi se válí v blatě prasata, to je pravda. Ale to je kvůli ochlazování, kvůli tomu, aby se nespálili od sluníčka, parazitů se tak zbavujou, to je jakoby přirozený, ale jakože do hovenci prostě žádný zvířata nelehají. Vlastně ty krávy z toho velkochovu, tak od, nevím, 2-3 let, nebo co já vím, no, tak v těch 3 letech si myslím, že mají poprvé telata, tak jsou vlastně zavřený pořád. Vůbec se nedostanou ven, vůbec jako na žádnou trávu, vůbec do žádného výběhu. Jsou furt v tom kravíně prostě zavřený ty s těma telátama vlastně, nevím, hodinu po narození. Sandy, běž, jim je vezmou a prostě nemají vůbec žádný sociální život, že jo? Prostě vůbec nevidějí slunko, trávu, prostě nic, svoje tele. Takže určitě, jako co se týče kráv, tak je asi určitě, jakoby, horší to mlíko, no, ale jako globálně nevím, protože třeba prasata na maso, který jsou chovený, slepice, že? Nebo jestli je horší slepice na maso nebo slepice na vajíčka, jako neřeknu tím, pro mě je to hrozný všecko prostě. Bonino, na, dívej. Mrkev. Sandy. Sandy. Zinji. Ty krávy třeba tak živou prostě furt v těch velkochovech. Strašně živou a naše krávy vůbec nebučí. Jestli zabučeli párkrát jako na sebe, třeba když jsem šla ven s koňma, a tak tu zůstali, tak na ně volali jakože na to stádo. Jinak jako oni vůbec nebučejí. Oni bučejí, když mají hlad, nebo když něco chcou, anebo když právě ten zoufalý bukot, prostě ten zoufalý plač těch matek, který volají ty mimina, no. To je prostě strašně smutný, ale... A ty se nehneš ani v... Drtivá většina těch věcí stejně legislativně jako je dovolená. Já jsem si loni dělala na VFU, na veterině, tak jsem si dělala vlastně kurz. Je to vlastně na provádění odborných veterinárních úkonů, takže já si můžu jako oficiálně dělat sama pas, nechty, úkos a ovci, jako on to může dělat kde kdo, ale prostě abych na to měla papír, když jsme tady měli kontrolu, že si to tady jako dělám sama nebo nějaký injekce nebo já nevím. No a právě ty věci, já jsem myslela asi po hodině, co jsem tam seděla na tom kurzu, že se sama zvednu a odejdu, já jsem to jako psychicky úplně nedávala. Tam prostě, jakože můžu,
do určitých dní sekat jehňatům ocásky, můžu právě kastrovat tady tyhle selátka prostě díky tomu kurzu, můžu kupírovat uši, já nevím, už prostě, nebo ocasy kastrovat, já nevím, co všecko možného. A jo, ty zobáky ještě tam byly a právě všechny tady ty videa tam pouštěli, vlastně ty videa, které z nás udělali vegany, tak tam pouštěli jakože odbornou ukázku prostě. A jako nikomu to nepřišlo divný, tam drtivá většina těch lidí, co tam byli, tak tam byli kvůli práci, že jo, protože dělají někde v těch velkochovech a potřebují ten kurz. Myslím si, že ti lidi tím právě, jak dělají tady to násilí na těch zvířatech prostě a jak to jakoby vytěsnili ze sebe, takže už mají to, jestli vůbec nějaký srdce ještě mají někteří, tak ho mají tak prostě svázaný a zkamenělý, že už jako těžko, nevím no, jako... Ale nikdy nevíš, jako prostě může se stát, že i takovým lidem se třeba někdy rožne, ale nevidím to moc jako úplně reálně, no tam. No, tak hlavně lidi by se měli změnit, nastavení lidí v jejich hlavách a měli by asi pochopit, že my nejsme tady ti, co by tady měli něco řídit, ti, co jsou jako ti páni. Protože pak přijde nějaká takováhle katastrofa, jako teď a všichni se z toho zesypou a najednou jsou oni ti, co jsou zavření ve svých domovech a najednou jsou oni ti, co prostě, ježiš, oni někam nemůžou prostě jít a najednou jsou z toho všichni úplně vyndaný a přitom to, co se děje zvířatům, to je úplně k nesrovnání. Lidi maso, protože jsou, já nevím, protože jsou takhle naučení, neví, nemají jako zkušenost možná spousta lidí s těma zvířatama osobní, takže o nich nic neví, možná si ani nezjišťují vlastně asi žádné informace, takže spousta lidí možná fakt jako neví, že to jde bez toho. Spousta lidí si myslí, což jsem jako minulosti měla zkušenost s pár přítelama, kteří maso jedli a kteří jsem se snažila předělat na to, aby ho nejedli, tak si fakt jako myslí, že když dělají fyzicky, takže prostě. Že prostě jako to maso potřebujou, fakt jako tomu věří ty lidi, no. Jsou takhle naučení, vidějí to v té televizi, ty reklamy prostě. A je to pro ně jako pohodlnější, což jakoby v dnešní době už se jako pomalu se ta nabídka jakoby těch veganských produktů a veganských restaurací a všeho možného, tak už je jakoby jako úplně někde jinde než kdysi, takže už jakoby si myslím, že se nemají moc na co vymlouvat ty lidi.